No jo, ale musíš udělat ten krok. No jasně. Já vím, že hraje hodně. No on buď dá nebo nedá. Že tam se můj nahodil a mě poslal tím také. Protože na to... Že tam stál. Bylo to zbytečně rychlý, kdyby to byl větší. Ale píču, tam stačí hraje hlavo. Já to vím. Já jsem si mnou. Dobrá.